Čus, lidi, vítám z Patrik 57 u dalšího videa z Black Messy. Juhu. Super, konečně jste se dočkali dalšího dílu a zjistíte konečně, co nás čeká za tím plotíkem. A jestli si někdo kouká, nebo jestli se někdo kouká na tenhle ten čas, tak si říká, what the hell, kam, to jenom o pár minut později, co si ukončil to předešlý díl, nebo ne? Jo, přesně je to tak, protože, jak už jsem říkal na streamu, vysvětlím to při hře, ale teď to, za chvilku vám to vysvětlím, nejprve se koukneme, co nás čeká za těmi hlý mřížky. A já si rovnou, já nemám C4, do prčic, nemám C4. OK. Tak potišku. Levně jako myšky. Ba! Pic! Aha! A máte to. Kdybych měl C4, tak bych to vyřešil ještě rychleji, ale že jsem neměl, tak bohužel. No, proč to točím hned po tom? Protože, jak už jsem říkal na streamu, mně vypadly 3 DisplayPorty u grafiky, prostě vidím všechno zeleně, když to mám zapojené do DisplayPortu, jenom HDMIčko mi běží, takže mám jenom jeden ten. A bohužel, kvůli tomu nemůžu streamovat tak, jak bych chtěl, tak dobře, ale hlavně prostě je to nefunkční, tak to samozřejmě si tu grafiku nenechám, když je nefunkční. Takže musím ji reklamovat a teď si přetáčím videa dopředu, abych je mohl postupně pak vydávat a vy tak nemuseli čekat, než zase prostě mi za měsíc nejpozději reklamuju tu grafiku. Takže si teď přetáčím několik videí a vy nemusíte vůbec se bát, že by nevycházeli. A já teď musím hlavně zjistit, jo, už vím jak asi. Sorry Magnum, ale musím asi použít. Tak. Že ty míříš hodně přesně Magnum a já potřebuji to využít. No i ta pistolka míří docela přesně. Tyjo, kde to jsem, tyjo? Protože regulárně tady už točím a méně znám, protože se dostávám do míst, kam jsem se ještě já nedostat, což je v podstatě jsem tady, když jsem to hrál sám, ještě než jsem to začal natáčet, tak přesně k těmhle pejskům jsem se dostal a teď tady to regulárně už neznám. Jenom z malička, co si tak pamatuju, jenom to. Čo ty seš zač? Já nevím, jak se to jmenuje, ach jo, takový úplně fanoušek Half-Lifeu a nepamatuju si, jak se jmenuje tohle stvoření. No nic, nevadí to, co se dá dělat prostě, že? Všechno si hod pamatovat nemůžu. Kamaráde. Chudáku, ti tam skenují takové kopita, ty jsi jak nějaký čert zároveň. Co to nož? Dělají na tobě pokusy, nekalé pokusy. Nebo já ti pomůžu, já tě vysvobodím. Já mám rád stvoření z Xenu, ale jenom ty, co mi neublíží. Což nevím, jestli ty zrovna seš takový, který by mi neublížil. No to je no. Tak tě jdem pustí, ne? Nebo já ho jdu zabít? Aha. OK. Ale pomohl jsem ti, ty bys ses takhle týral, ty vogo, takhle se trápíš, chudáčku, takhle jsem ti pomohl, takže nemáš zač. Nemáš zač. OK, a to je vše, ještě něco? To je jenom tohle, jo? Ono se mi to otevřelo, nebo co? Ne. Chudáčku. Je mi tě líto, ale jinak to nešlo. Je mi tě moc líto. No nice, 68, tak. Co to udělá? No, ty vogo. Nic? Nic. Ty vogo, já střílím takové ty maličké stvořeníčka, jak se tomu říká? Snerklové, já střílím ty snerkly, ty vogo. Chudáci. Tohle nefunguje, já to potřebuji zprovoznit. A tady jsou, vidíte? Tady jsou ti snerklové. A my dostaneme tady za pár okamžiků celkově dvě nové zbraně a jedna je taková méně silná, ale za to je srandovní a super. Aha, možná to je ono? Je to ono? Ne, ne, ještě ne, ještě ne. Ale dostaneme ji. O, oj, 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 oj.
No pojď, pojď, pojď. Ty vogo, já tady slyšel nějaký úplně... Stupil. Zase! What the hell? Kuši jsem získal zpátky, tyjo, já bych ji minul normálně. Kdybych tam nešel, tak já bych to minul. Jsem taký kokos, mám jsem to minul. Tady nic. Tam jsem si jo, to je ten borec na toho, a? Vezmu si na tebe kuši, protože na tebe platí dobře kuše. Aha. Nebo takhle. A pow! Jo. Vojando, no čauko. Hey, buddy. No, já jsem kámo, já jsem, víš co, Gordon Freeman, na mě se nevyskakuj, jo. Kdyby se chtěl, tak si netroufej. O, vidíte to? Bacha, to vybouchne. Gordon a počítače. Vidíte to? Počkat, vy to, a už tady, vidíte to? A Lambda! Na to vrdečku je Lambda! A toto je Black Mesa znak. Ten je horší, Lambda je lepší. A ty nemáš? Bla. Takže ty nemáš oprávnění, to je pěkný. Voják a nemá oprávnění. To je taky úplně normální, když voják nemá oprávnění. Jo, vojandi. Tak vy teď dostanete. Ba! A jste dět. Ještě někdo? Ještě jo. Ty šmejde, seš tam? Ty logo. Easy. Ale dejte mi brokovnici. Tady bude. Tady je, já to věděl, že tu bude. A ještě SMGčko zároveň, já už mám celý svůj arzenál. A tady mám nějaké ty luty. Životy. Musím někoho najít. Ale tady je to pěkné, tady se mi to strašně už líbí, jako. Tyjo. Jako regulárně, když jsem to poprvé hrál, úplně když jsem byl ještě malý. Nebo to spíš hrál můj bracha. Tak my jsme se dostali na to místo, kdy jsme se měli dostat na Xen, ale pak už jsme to dál nehráli, protože nás to omrzelo, protože to bylo tak dlouhý. Ale my jsme ani nevěděli, že jsme měli být už na Xenu, my jsme mysleli, že to je konec. Jako on to byl konec, protože jedna verze tam skončila, ale ještě byla ta originální verze, kde to pokračovalo. Ale my jsme měli tu neúplnou verzi, tu Source, nebo nějak tak, tu nedodělanou, ještě nebyla dodělaná a Xen nebyl hotový a my jsme mysleli, že to je konec, tak jsme už na to kašlali. Ale bohužel jsme nevěděli, že my jsme měli tu jinačí verzi, takže jsme to nemohli, dořitě s váma. Jsme to nemohli dohrát, ale přitom jsme mohli, když jsme měli originální verzi. Já myslím, že my jsme měli tu lepší, s lepší grafikou, ale je nedodělanou, prostě tou verzi. Přesko se nedá střílet, kamaráde. Ne! Parchante! Jestli se divíte, že to moc plýtvám, už jsem říkal, musíte plýtvat, abyste někdy museli zase, mohli teda vzít zase ty náboje. Teď už můžu konečně používat svoji milovanou brokovnici. Wow, ti mi ubrali docela dost. Ne, že ne. Potřebuji další životy. Já tady jinak schcípnu. Ojojo. Foťáčky. A další ty vůbec, těch je tam hodně. Ale ještě se kouknu sem. Tam pak se kouknu, ještě se kouknu naposledy sem. Nic. Ok, tak jdeme asi spíš sem, tady jsme to lípí víc, tady nejsou žádné foťačky, ale určitě budu. Oh, shield, nice. Je! Yeah. Pěkně jsi se rozpreskl. Jo, a to vyřadí ty foťačky. Yes, sir. Vyřadil to foťačky. No, jak chci to zničit. Tak nic.
A, tam je ten borec, OK, máme tady toho borce. Tak to pustíme ještě jednou, ne? Měl jsem to hned pustit, ale možná ho to ještě zabije. Pojď, pojď, zabij ho to. Zabilo? Nezabilo. Jsem ho tam měl nalákat nějak, ty jo. Easy. Oni zkoumají Vortigaunty. To jsou šmejdi. A pak se divím, že proti po mě jdou. Počkej, počkej. Ow! Já jsem si říkal, že tady slyším něco. Ještě zachrochtal nám naposledy, ty jo. Ještě nám musel zachrochtat, aby se neřeklo. Počkej, what? Omg, oni tady normálně mají takovou zoo. pro headcrabby a tak. To chci tam navštívit. Máme snerkly. Máme snerkly. To je tak roztomilý. Roztomilý, ale kouše to. Kouše. Ale máme snerkly. Yes. Věří to s ním! Zabo! Zabo! Jako loda pomaličku. Ale on teď půjde i po nás, jo? Protože je to prostě stvoření z Xenu a my ho jenom máme. Jo, ale za nějakou dobu vybuchne, no. Yes, máme snerkly. Oh no, a jo, můžeme. My se fakt tam můžeme kouknout. Do prčic. Pojď, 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 pojď. Tak tohle, to vypadá tak hustě a to jo, ještě nejsme na Xenu, ale vypadá to nádherně. Wow, ale tyjo, kdyby tohle bylo v Half-Life Alyx, prostě Xen, kdybych se mohl koukat, logo. Tyjo, kam teď? Všechno zavřený, takže asi, jo tady přece, no. Nahoře. Řekl nahoře, takže tady někde to bude. Jaj, jaj. Na tyhle ty, počkej, jo, já využiju snerkly, hop. Zapte ho, snerklové. Jestli ho zabiju, to bude fakt prča. Pojďte, ne, oni ho nezabili. Ještě jeden. Pojď, zabiješ ho. Yes, mají ho. Ale ještě tam máme toho, ty kamarády. Oni tam fakt ještě jsou. Oni fakt ještě mydlí ty snerkly, tyjo. Plep, ty vogo. Ještě tam mydlí? Oj. Ještě přebijem to rovnou úplně, tak. Oh, já to už tady buguju, tyjo, ty dveře. Ještě je? Oh. Jsem se zdolákl, tyjo. Tyjo, už se blížíme, už to cítím. Cítím tu vůni nové zbraně. Wow. OK. Jdeme za laserem. OK, tady něco budeme. Headcrabby budeme odpalovat. Tak jdeme odpalit ty headcrabiny. Počkej, pozor, tak. AUX 1, AUX 2, my to máme asi všechno zprozně, pak to no. Všechno zprozně, pak to můžu odpálit. OK, jdeme zprozně všechny AUXky. Tady něco? Nebo to se vracím? Ne, nevracím. Kamaráde! Co tam děláte? Málem jste mě zabili! Hej, hej, klídek. Tak! To oni mě normálně zabili! Regulárně mě fakt zabili! Tady je další, nice. Tak, tady si to uložím. Jsem línej vytahovat ten krumpáč. Páčidlo, jestli jsem si vzpomněl, a to je, oj,
Au. Kolik vás tam bylo do prčic? 5? 6? Prostě hodně jich tam bylo. A tady další. Oh. Ulala. Tady jsou dva dokonce? To vypadá tak. No to je už šeše, ne? No, dva jsou. Jo, oni odpali ty krabice. Máme to! Máme tu zbraň! Máme takovou zbraň, co je když střílíš, no uvidíte, uvidíte co střílí. Nice. S tímhle bude sranda teprve. Tady je to. A jdem to odpálit. Go. Odpálíme to. Charging. 3, 2, je na pol. No, radši budu stát zatím. Ty vogo, ou. Oh. A je to pryč, jsou pryč ti headcrabové. Ještě jednou. Potřebuji ještě jednou. Ještě jednou. Tak tohle byla jenom zkouška, jenomže tentokrát odpojíme toto. A ještě jednou. Tak. A zničíme si tu zeď. Čelej, nabíjej. To je tak hustý, to je jak hvězda smrti, když se nabíjí. A pow! Wow, wow. Teď jsme to úplně zničili, ale tohle, oh my god. Ještě tam nepůjdu, protože já vím, že to map, že to spálí mě. Takže počkám, než to vychladne, pokud, aspoň si myslím, že to spálí. A to je jedno. Ne, nespálí. OK. Pomaličku dolů. Kam teď? A tady, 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 tady. No čau, Teoši! No, nemáte zač. Tak nemáte být pořád na jednom místě, zkusit utéct třeba, že, hoši? Nechoďte asi za mnou. Protože toto vypadá smrtonosně. Já to musím nějak vypočítat asi. Teď. Tak. Můžete, pojďte, pojďte, vy vědátoři. Co? Something's not right. What? Jak vy přemýšlíte? You don't mind taking a look, do you? We'll stay here for a moment. Vy sraby. Vy sraby. Takový sraby to jsou prostě. Ti vědátoři, já vím, že oni nemají ani jednu zbraň, ale takový sraby. A co když já umřu? Co pak vy budete dělat, ha? Tohle bude sranda. Chcípni! OK, to se rychle vypotřebovává. Au, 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 klídek, klídek, klídek. Pusť se mě! Ty jsi šmejdi, oni to zavřeli za sebou. Oni to za sebou zavřeli. A jdeme vykotlit! Au, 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 au. Au, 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 au. Tak tohle jsem nečekal. Jej, já nevím jak to udělat, to je strašně těžký, jich je tam strašně extrémně moc. Pal! Proč to nepálilo? OK, jsem dead. To já nevím jak tohle udělat. Já fakt nevím. Ou. Oh. Do prčic. Já prostě vždycky, když zabiju jedno, tak si to uložím. Dělej, pár životů, ani život, ty vogo. Tam jsou celou dobu ty granáty do toho. Ne, prosím. Oh.
Jak jsem to vůbec mohl dát teď? Wow. Wow, to byla bitka, já vůbec nekecal, štvalo mě to hodně, hodně mě to štvalo. Ne, že ne. Tak to otevírej, ne, doktorku? Pane doktorku, ježiš. No, tak ty seš mrtvej, teď ti snipnou. Já ti to říkám celou dobu, ty vůko. Když asi takhle stojíš na místě, ty jsou zase, ne, já už myslím, že jsou to ty neviditelné mrchy. Jo, panikařím. Tak mě zabij, zabij mě. Protože já mám málo životu, tohle fakt nechci, jako takhle málo. A pojď. Jdeš? Kde ten druhý voják? Je! Tři rany! Jste vyšli s tam a celou dobu. Vy si vynědovatý. Uložím a jdu do té chodby. Počkat. Jo, jde to otevřít. Au, klídek. Už mám malou návodu, toho magnuma. Poslední šest výstřelů, jo. Au! Oj, kolik toho chceš? Au! Juhu! Au! Tam tohle mě zabíhalo? Jo, tak si děláš srandu? On nemá ani zbraň! On nedrží nic ani! Parchant, jo. Oh, nice. Si budu často ukládat, protože já prostě nechci chcípnout. Taky možnost. Já se zabiju, že? Takové byt... Dělá něco, vytáhni už něco. Jak to, že on žije? Zabijte mě, zabij, no. Jako fakt hodil nejprve granát a pak vystřelil. No není to moc méně napadnější, ale lepší je zabít takhle, než nějak trošku hůř. Já vím, že jsem vyplýtval všechny ty granáty, ale... What the hell, skama? Skama mi to dá... What the hell, on je bugnutej? Byl bugnutej. Ne, co zas? No! Už znova ne! Ne! Já nemám přebyto! To je jak hudba z Terminatora pomalu. Ne! Není žádná díra, nebo co? Jak to? A jo, auto. Jumping. Ty vůbec, to je hudba.
Au! Ta voda vypadá pěkně, ale rychle. Co teď? Sem. Hej, pito, pito. Co teď? Co teď? Au, au. Au. Jo, tady, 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 tady. Tady, cucni mě. Cucni mě. A jedem. Tam teď, sem, či sem. To asi se spojí, takže to je jedno. Tak tohle bylo nejvíc napínavý ze všeho, ze všech dílů tohle. Tohle byla náhrada za ten minulý díl. Proto to tady ukončím. Co bude za těma rourama, se dozvíte v příštím díle. Jak jsem říkal, budu si to přetáčet, takže možná to zase uvidíte, jakože... Prostě, že to hned natočím hned po tomhle. OK. Takže snad se vám tento díl líbil, pokud ano, hoďte tam co nejvíce lajku, myslím si, že se vám dost bude líbit, protože tohle bylo akční jak svině. A pokud se vám líbí sama tvorba na mém YouTube kanále, až nemá videa, hoďte tam ten odběr, vedle toho klikněte nebo klikni na zvoneček podle toho, jakou party zrovna děláte. A nezapomeňte tohleto video sdílet a okomentovat, co se vám líbilo, co ne, ať to v příštím videu můžu změnit. Takže čus lidi a uvidíme se u dalšího dílu z Black Messi nebo tak něco. Takže čau.